Čau, tady Pavlo, vítám vás u dalšího videa z Robloxu. Dneska hrajeme IKEA s mým kamarádem Skubisem. Ahoj. A s mým kamarádem Lukixem. Guten Tag. A dneska tu bude zábava, tak jde se hrát. Vlastně vy můžete mluvit prostě, protože já to budu vystřelovat. No již, aby se vám řekl, o čem to přesně je to o tom, že tady jsme v IKEA a jsou tady lidi, jsou tady teda pracovníci, který nás chtějí chytit a vyhodit nás z obchodu. Akorát nás nechytají, jako aby nás vyhodili, akorát nás zabíjejí spíš. Takže super hra, no. Takže very good vetter. Kubisu... Ale já si myslím, že asi perfekt, ne? Kubisu... Celku dobrý. Kubis, stavíš to dobře. Lukix, ty taky. Nice stick. Jo, takhle to potřebuju. Ne! Kámo, co to je za plot? To je nějaký trpasličí plot. Co to je, kámo? Zatím ještě nejdu, zatím jsme v pohodě. Až bude noc, tak jsme háji. Světlo. Až bude noc, tak jsme... Já beru to světlo. Až bude noc, tak jsme háji. Pavle, Ano, nádhera. Tadyhle krásně mu světlení, tadyhle čumí. perfekt. Napadlo mě, že bychom někdy mohli natáčet jako s našima webkama, ale až tady bude spoustu sledovanosti. Zatím to není důležitý. U minulého videa, kdy jsme hráli Kubisem, tak tam bylo spoustu lajků, takže vám děkujeme. Víč, Kubisi? Jo. A pokračujte takhle dále, jako je to super. Doufám, že kamo, proč to děláš takhle vysoko? No, aby se všude dalo procházet. OK. Jo, když zapískáte, když bude noc, tak je je to prdeli. A do prdele. To je susípaka. Musíme přinést, počkej. Co dáš, ale se jdu schovat. No a musím postavit ještě zeď, vole. Na to se vykašli teďka. Teďka je každý sám za sebe. Měl jsem vás rád, týme. Kurva, co dělám? Uní! Kamo, je tady! Ty svojí zbraně, Pavle. Oši! Zdrej, Kubiku! Sprintuj! Pryč! Kurva! Dobrý, já jsem v pohodě. Pavle, odeď! Já jsem v pohodě. No jo, ty jsi špůl! Já jsem v pohodě, guys. Pavle! Pojďte za mnou! Kubisi! Pavle, pořád straně, jo. Kamo. No víš. Pryč! Mama je! Mami. Vlastně se pojď... Kámo. Proč to chodí, jak nevím co? Kámo, vem to tu... Já to neberu. Do prdele. Pavle, ty mě vstýpneš, tak... Nenajzli po mně. Říkal se kokon. Pod to, vlastně se pod to. Dobrý? Ne, do prdele. Jdeme. Vlastně se pod to postav. Co jsem tady postavil, vlastně se pod to. Čau. Už já jsem jdu slidenout. Cápek umírá a musí se... Uj. Ty vole. Jak se to vezme? Storáč. Jak se to vezme? Storáč. Jo. Já jsem chci... Můžete zapískat? Já potřebuji... On mi ubírá. Zapískáte, On mi ubírá. Zapískáte, já jsem ztratil svůj baráček. Kamu. Zapískáte? Točíte. Zapískal jsem. Počkej, já se tady vezmu svojí zbraní tady. Jsem došel. Kubo, ale dělej do prs. Bye bye. Tak mám baterku. Zapískejte ještě jednou!
kurva. Kouže se Tak já zase... si vezmu No baterku. můžu vylézt. Dobrý. Tak, tady mám baterku, jdu na ně posvítit. Tak nejdeš. On mi posvítil na tebe. Zapískej, Lukix! Chcípil jsem už po druhý. Zavídal jsem. Chcípil jsem už po druhý. Baterku nech mě bejt. Choď pryč, satan. Musíte si tam dát... Kámo, čum, kde jsem? Kubo, čum, kde Kate jsem? kokota stojí. Zapískejte ještě jednou. Kámo, Uteč! Zapískat, děkuju. Uteč. já vidím RGB světlo. Já jdu pro RGB světlo. Vidím tě, Pavle. Já tebe ne. Lukix. No dobrý. Já jsem skoro mrtvej. Chvátám, nemám chvíli čas. Nestíhám, nezvládám. Asi tak, kámo. Je už tam ten pryč? Ne. No mě je zle. Pomoc! Pomoc! Děláš prdel, že na mě. Kuby se furt zdrhá. Když mě zabila, já jsem z něj teleportoval. Zapíská. Že ho zabíjí. Já jsem mrtvej. Já jsem zemřel. Kubíku, To se zajistěj. nedalo. Zapískej, jinak ztratíme náš barák. To je další kachy kokot zase nějaké ten waypoint. Jo, dobrý, kámo, já jsem si tam nastavil waypoint. Já právě ne. Takže já vím, kde to je. Já nevím, kde to je. Aha, Kubík umřel. Tak jich střípnul. Kam? Soraš, ale si to RGB světlo musím vzít. Jaký Kde jste? U baráku. Kurva. Cože? Kámo, mě honí ty 3 lidi. 4. Tak vylez tam. No prdele. Já tam nevylezu. To běž, Pavle. Kámo, to si světlo. Jo. Kámo, hej, u mě byl ten černý hajzl. Waypoint. Among Us. Já jdu za váma. Home. I'm going back to home. Dobrý, waypoint. Dobrý. Já ho tam mám taky waypoint. Kubíku, dej si tam waypoint. Aha, jsem. Já ti zapískám, abys mě našel, Kubíku. Za tebou A už to taky vidět, tam bude. už si vidím tvý jmenovku. Je. Asi je to můj, ne? Ne, on tě nemá ve friendech. Papa. On tě nemá ve friendech, protože nevidí tě. Já už tě vidím, Pavle. Ahoj. No, dobrý medkit. Tady je pizza. Tak jo, tak jde se rychle stavit, pojďte. Jo, právě, kámo. Hlavně hledejte něco, co zabírá hodně prostoru. Co se tady stalo? Už jsi tady, Kubíku? Ne, ale pojďte se podívat, že tam ty židle, já už jsem u vás. Počkej, vidím tvý jmenovku. Pavle, vem tu telku. Jo. Vy se tam máš. Už jsi blízko, Kubíku? Jdu za tebou zatím. Do prd... Zatím mě to baví, co vás? Jo. Jaké? Ale Pavle, co myslíš? Na tohle to. Nekoukám, stavím. Já nemám čas na koukání, je mi líto. No, okej, pohoda. Život je pohoda. Poráč, já nechci říkat, ale jestli teďko nastane noc, tak jsme prdeli. Tak noc zase za chvilku, že když se rozsvítil před chvilkou. To není každou sekundu. Hledám něco, co zabírá fakt obrovský prostor. Jo. Ne, problém je, že to umí přeskočit, víš? To je asi nejhorší No problém. právě, jo. Život je pohoda.
Život je fajn. Život Hele, je RGB. voda. Co se našle, škoda. Doufám, že on nevedí, že to je nesymetrický. O, kámo, beru. Mě to trošku znervuje, Dobré. jak je to nesymetrický. A tak co se dá dělat, že jo? Hlavně, že přežije. Fej. Berte cokoliv, hlavně, aby jsme měli. Klidně tu televizi použijte jako bloky. Co dáš, ale beru RGB světýlko. Mhm. Život je pohoda. Život je fajn. Bum. Život Máme 2 RGB světýlka. Vidíš, já už Kubíku já zapískám. Nazdar, Si můžu najít Kubí. checkpoint. Dej si checkpoint, no. Waypoint. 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 Jak se to dělá? Musí, nahoře máš takový ty 4 kostičky. Víš je tam? No. Na to klikneš a potom tam máš takový ty jmenovky nahoře. Game mode, tutorial a waypoint. Tak dej Kousíček odsaď jsou waypoint. palety. Kousíček odsaď jsou palety. Dej waypoint. Palety jsou dobrý. No. No a tam Okay. Já dej beru, kámo, já jdu pro palety. Ale jestli Zapískej! budeš chtít se mnou chodit pro palety, Zapískej, kde jsou tak palety? choď. Zapískej! Jo, už je vidím. Už vím, kde jsou. Kubíku, pojď za mnou. Jo. Tam jsou palety. Jo. Palety jsou nejlepší. Kámo, hej, mě můžete děkovat, že jsi mi našel asi. Ne, to je dobrý. Hezké okýnko tady je. Okýnko. To jsem udělal já, Nice. aby jsme mohli čumět. Jo. Asi už jdeme stavit střechu, ne? No, už jdeme stavit střechu. Vezmu lampičku a jsme na ně mohli posvítit. Pojď, jdeme stavit střechu. Uj. All right. Střechu z těch palet teďka hlavně stav. Mně se nejde kliknout. Já vím, Je to blbne prostě. nevím, prostě. Kámo, našel jsem obrovský stoly. A jsou třeba doslova tak skoro stejně velký, jak ty palety. Mhm. Stavte! Takže pak jsou obrovský. Postele jsou ale větší než ty palety. Jako další spíš. Mhm. Jako do šířky moc ne, ale jako jsou další, víš. Já vím. Stavte střechu! Já chcípu na mé. Ale tadyhle, vidíš ten stůl nade mnou? To nás moc neochrání, protože jsou úplně stejně dlouhý jako my. Teďka nejlepší skrýš je tohle. Co? Tohle. Já se tam skoro nevyjdu. Ty se na tady kakáš, ne? Asi. Jsem slušnej. Voda je na energii, tak já si dám, ale ne. No, kámo. Oh. Pavlo, jsme tady stoleček, chceš ho? Stoleček. Dej ho na postel, dej ho jako vedle postele, jako jak je ta postel, tak to dej úplně stejně, jako šířku. OK. Ano, kámo, dobrý. OK, jak tady můžem chillovat. A když zapískáš, tak uvidíš jako ty pinjoury. Tak to je. Hele, čau. Ale jakože nechci nic říkat, ale tamhle jeden běží. Jo, schovejte A se. vypadá to, že se semka vejde. Nevejde. Máme vypočítaný. Čau. Jak to nemůžu se dostat? Já ty můžeš strkat. Co? Pryč! Ale už jsem vypadnul. Vy jste umřeli? Ne. No, já jsem tady. Já jsem dead. Už 3krát jsem umřel. No, paní, dal ty zabil. No dobrý, já jsem mrtvej. Já taky, no, musím, kámo, 600 metrů musím 24 mít. hápek. 600, 24 hápek. 600 metrů musím mít. Co rád, vole, ale jakože tohle nedávám. To je daleko.
To je daleko, to je daleko. Dobrý, kámo, hej, dobrý. Jsem safe, jsem safe. Jsem safe. Nemusíš pískat, Luko. No jakože upřímně, já jsem... Protože kámo, já jsem když našel mega dobrou. já chci říct, že když Nice. zapískáš, tak ty je přilákáš, víš? Já vím. Tím, že je odhodím, tak mi ubere energie. Jo. My jsou u tebe, Lukáši, tak jdu do baráčku. Jo. Kubíku, kde seš ty? Ty hoši, ale přineste mi rychle nějaký jídlo. Právě mám 4% energie. Jo, když tady jsou, kámo, mrtvoly, vole, když tady hryže každý, tak ti určitě něco budu nést. Kámo, já jsem pod postelí a Cápek je nade mnou. Tak to... Kubíku, ty jsi umřel? Musíte to rychle dostavit, no. Lukáši, kde seš, zapískej? Jsou oni chlastají, ty vole. Jsme úplně naspídovaný jak Sonic. Ne, já jsem buglej. No, po mně zase. Já jsem pod postelí, já jsem v klidu. Kamo, proč ty? Mi tady jíš můj citron. No, excuse me, tě dám. A strk! No, bože mu tak. Hej! On mě ubral. Já prostě tady odhazuju, furt ke mně chodí a ho odhodím. Máš pěkný nohy. Lukáš, tak jak se máš? Lukáš! Kubis? No, Lukášovi to asi spadlo. říkám, že má 2 minuty, jako si Roblox, takže asi už to nejde. Že by už musel skončit, je to možný. Jo, on musel asi skončit, chudák. Asi jo. Co to je, jo? Já nevím, on to musel asi ukončit, proto nemůže mluvit. No, ta rodičovka, rodická, takhle vystřihnu. Rodičovská kontrola, no, ta blbá. Ty to máš, Kubis? Nemám. Já nic nemám, ani nemám to, ani to píčovinu, že do kolika to mám tak jako. Tak tohle taky vystřihnu. Nejvíc ani neví, co to je. Nechceme No to dostat... ani nikdy neslyšel na tom. Nechceme dostat žlutý dolar? Už mě našel? Víš, kde jsem? A mám jako jako 4úhelník. Je, čau, Kubis. Čau. Kubis 18CZ, kámo. Tak já už bych to tady asi ukončil. Tak my to teda tady lidi ukončujeme. Doufám, že se vám video líbilo a zase někdy. Čau, čau. Jo, a pokud byste chtěli pokračování, tak napište to, dejte spoustu lajků. Čus!